Takže ahoj lidi, moje jméno je Kvanty a já vás znám u mého dnešního druhého dílu z mého návodového pořadu Craftblog. Já bych vám dneska tady v tom díle chtěl ukázat, nebo spíš se podělit o to, jak dát do Minecraftu Optifine 1.8.1 do Minecraftu 1.8.1. Je to Minecraft pro Vares a do popisu videa vám dám samozřejmě stránku, kde tady ten Optifine stáhnout. První věc, co udělat, je, že si otevřete váš internetový prohlížeč a vyjedete si na optifine.net /downlands.php. Já vám to teda dám do popisku videa, takže vy to vidět nemusíte. A objeví se vám tato stránka. A tady se vám objeví ty nejnovější Minecraft, ten nejnovější Optifine pro Minecraft, který vůbec je zatím vytvořený. Jak vidíte, tady je nejnovější aktualizován 23.1.2015 a dneska je 24. Takže včera byl přidaný tady ten Minecraft, tady ten Optifine. Když jste na té stránce, tak samozřejmě dáte Downland, ale ne tady ten bych nedoporučoval, ten ani nevím, jako, ono se mi stahuje přes ten AdFly, ale já bych to teda doporučoval přes Mirror. Já už to teda mám stažený, takže dáte Mirror, na to kliknete. Samozřejmě já si komolám, protože tady to úplně, tady se rozjíždí prostě 10 miliard dalších jiných stránek, takže to je úplně na nejhorší. Tak, teď vám tady prostě vyjede tady ta nová stránka od Optifine. A tady máte v podstatě nějaký různý ty reklamy a další jiný prostě věci, které prostě jsou úplně zbytečný, takže to odkřížkujete a tady chvilku ještě počkám, jestli to našte bude příšerný. To je hrozný. Můžu taky vlastně vypnout. Dobrý. To ještě ten někdo zase kecá. Ach jo, ty jo. Ježiš, vždycky musí tam být nějaký ty volové. Tak. No. Tak, takže prostě tady potom jsou nějaké ty reklamy a ty další. Vy se na to nezajímáte a dáte Downland Optifine 1.8.1. Já na to teda klikat nebudu, protože už to mám stažený. Tady vám to vyběhne a stavuje se to asi nějak 1 minutu, nebo pro ty, co mají rychlý internet, tak to je nějak během několika sekund. Tak, to máme OK a když to stane, tak máte tu složku. Samozřejmě, pokud máte jiný Minecraft než ten, nebo třeba lepší Minecraft, který už teďkon je, tak samozřejmě je to úplně tím stejným způsobem, akorát, že je to prostě jináčí Minecraft, ale musí být prostě 100% ověřený, že to je fakt Minecraft, který ten Optifine je třeba na 1.8.1, takže já musím 100% ověřený, že ten Minecraft 1.8.1 mám. Tak, teď se nezajímáte o to, že to je v Javě. Většina lidí dělá to, nebo co znám, tak některý lidi dělají to, že udělají to, že kliknou na to pravým tlačítkem a vyjedou najít v programu a dej to ve WinRAR archiv. Tohle je úplná kravina, to je úplně k ničemu, takže rovnou to rozklikněte. Nezajímáte se o to je v Javu. A teď vám tady vyběhne takovýhle instalace tady toho Optifineu. A vy dáte jenom install a Optifine successfully installed. Pokud máte Minecraft nějaký divnej, tak by se vám tam měl objevit nějaký příkazový řádek, takže bych si podle vás radši Minecraft ověřil, jestli je opravdu ten stejný, ten, který máte. A hlavně, že aby vám to hlavně šlo, to je to hlavní. Potom samozřejmě vyjdete na Minecraft, jako třeba já, je to opravdu pro Vares. Když se vám tady to rozklikne a samozřejmě OK. A vy dáte máte tady my default. Dáte new profil a teď by se mělo objevit tady ten jeden Minecraft Optifine. Mám tady teda 2, jsem si instaloval minulý jeden, teď jsem se nainstaloval druhý. Takže vy jste měli mít tady v té jakoby složce těch releaseů Minecraft Optifine, na to kliknete, teď si to nějak nepojmenujete a tady jakoby, asi Quantum, tak tady v tom jakoby by to mělo být jako ready to play Minecraft 1.8.1 Optifine HDU, je to mám třeba na B5. A takhle by to tam mělo být, pak to má spustíte a má tam už nastavení toho Optifineu. Tak, to je pro celý ten jakoby návod, všechno, je to opravdu krátký, protože Optifine je v podstatě lehkej
ale některý lidi to prostě neumějí instalovat, nebo to některý lidi prostě neví, jak kde to stáhnout, nebo stahují z nekvalitních stránek, které ty Optifine třeba jsou nějaký poškozený, takže vám to může do toho přinést vir. Opravdu z té stránky optifine.net je to ověřený, je to opravdu to jsou bezvirové stránky a to, že se vám ukáže, nebojte se, mě taky ukazovalo, že ten program může soubor poškodit, nebo ten program může poškodit váš počítač, tak na to prostě se vykašlete, to je úplná kravina, to je jenom, že prostě tam obsahuje nějaký program, který třeba ten Windows nerozpoznal a on už to myslí, že to chce poškozit, ale v podstatě to chce jenom jakoby nahradit ten program, který máte v tom Minecraftu, aby se vám to změnil na ten Optifine. Tak, to je všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, byl bych rád, kdybyste dali odběr, like, a nebo případně i koment, kdybyste chtěli sdělit svůj názor, nebo byste chtěli sdělit třeba, co bych měl točit třeba v příštím craftbloku, nebo co byste chtěli vědět. Opravdu pro mě není problém vám to natočit, protože dost věcí o tom vím, nebo dost věcí vím o různých programech, takže i z těch bych potom mohl něco natáčet. Takže rozhodně pište, pište mi jak na Facebooku, takže mi můžete psát na Facebook na www.facebook.com/kvantylp, nebo mi můžete psát i tady pod videa, všechny komentáře si čtu. Takže to bylo nějak tak všechno. Takže já vám děkuji za shlédnutí této videa a ještě jednou se s váma loučím. Ahoj.